Máme tady dva druhy klobás. Na první pohled jsou totožné. Ale tady budeme překvapený, tohle je masný polotovar, zatímco tohle je masný výrobek. A to je důležitá informace. Každá se bude jinak upravovat. Mezi těmi klobásami je jasný rozdíl. Tohle je masný polotovar. To znamená, že to je syrové maso, které je ochucené. Musí se pořádně propéct. V případě těchto klobás, to už je masný výrobek, který už je tepelně opracovaný a je hotový. Můžeme ho klidně jíst tak, jak je. Ale na grilu nám jde jenom o prohřátí, případně provonění. Tak dáme na grill. Klobásky, masný polotovar, krásně mění strukturu a propékají se celé. Zatímco se týče klobásky, která už je hotová, tak tu můžeme sundat, už máme prohřátou.